věci do mikrovlnky a je to úplně skvělý entertaining. No nic, čete. Zase jsem nezačal úplně včas, 40 minut ty vado bylo navíc, takže jdeme na kolo smrti. PlayStation mám doufám nachystaný, doufám, že se nic nepomrdá, jsem vlastně od té doby, co jsem dohrál God of War nebo odnesl odsaď. Takže dneska bych to viděl, že zkusíme zajít někam jinam. Pavle, dáš mi názor na mojho rytíře? Pěkný Desmonde, krása. Krása. Akorát to není rytíř, protože to je starověký Řím. A v té době rytíři neexistovali. Takže nechápu, co vojebáváš. Bajdva, skýpl si ready, neskýpl! Skýpl? Jo, skýpl. A jo. Bude nové Clash of the Stars, Pepe Love. Herdin versus Agraelus. Ale prosím vás. Voní po jahodách a stojí víc než kokain, už vás syntetická. Jakoby. Nechci se hádat, možná jsem barvoslepej. 22 Herlove Filamachovi smrdí prdel Elnosábe. Ok, děkuji za informaci, Filamach zrovna tady pousnu mým. Ne, jako nevím Filamachu, možná bych si zašel za oční, možná tam jako je nějaký problémek, protože tohle není jako růžová, ale spíš taková fialová, no. Taková přiškrcená růžová. To je růžová stylem, zajdeš s holkou z klubu na hotel a ona ti usne v posteli. Jestli mě chápete. Ještě jenom děkuju za resub. Dal bych to Filamachovi za dnešek. Filamach je mým roku, může se tam zase napsat Filo. Tak, to tam píchnu. Tak, dneska to bude insane, takže máme tady, ne. Kurva, doufám, že to DLCčko nebude mít moc. Jsi tam přidali updaty s nějakou arénou nebo tak něco. Tak to možná bude stavovat hodně dlouho, že? To mě je zle. Tak jako v pohodě, no, jako když tak... Tak ještě pokecáme. Já si musím dneska najít nějakou alternativní věc. Jinak update je to, že jsem včera udělal 125 dřepů za trest, že jsem šel pozdě od kluků, kreténi. A jestli mi padnou dřepy dneska... Mně se zaseknul chat rovnou, mě se zasekl celý Google Chrome, okej. Okay. Vím, že opat není na Twitchy. Aha. Ale dáš nějaký klipy i od něho, když se ožral s psychopatem. Jen se ptám, dojel ATM. Jakoby... Ne, jak to je s opatem? On už dostal definitivní permu, ne? Nebo jak to funguje? Počkej, já... Jakoby... Opat jde už kompletně mimo mě. Opadne už kompletně mimo mě, jako on mě neřeší, já neřeším jeho. Naše komunity se vůbec neslučujou. Občas někdo kvůli tý starý drávně sem přijde a napíše opad do chatu. Ale prostě jako mě to vůbec neovlivňuje a... Je to tak, jak to je. A vyhovuje mi to tak. No, jak je to prostě podobná postavička jako Dennis TV Twix nebo nějaká, jakákoliv jiná kontroverzní celebritka. No právě ten psychopat. Koupat a psychopat mi přijde jako tady v tomhle ohledu jako nejlepší synergie. Už se jde umírat, tak to už ti věnuju plnou pozornost. Nejde se umírat, to už nechci umírat. Kurva, musím zabít ty jezdce, co? Výborně.
koupat Arctic, stejná verbež, to bych neříkal. Pepu bych do jednoho pytle s opatem určitě nedával, jakože jo, gambling je docela nemorální záležitost, ale... Co to mám za boty? Já nemám boty. Já nemám nohy, já mám duše. Mě zajímalo, jestli jsem si ty duše zúročil. Doufám, že budou padat ten dřepy. Dneska nebude padat nic, kámo. Už nemám Chuckyho na hlavě, už dneska kam po jedný noze. Už tady není Nugget, aby mi to připomněl. Jako ten gamble to zabil, ale doslova Arctic gamble už jako od samého počátku. A přišlo mi, že nikdo to tady neřeší. Ten gamble. 8000, tak to jsem utratil nakonec, dobrý. Ok, nalákal jsem jenom jednoho. Tak to bych ho mohl zabít. Dobrý výsledky přineslo to, že jsem jezdil na koní kolem mě. Au! Ježišmarja, on mi to one-shotuje skoro vlastně. Tak pojď, ty přelevená. Jau! Já to mrdám, já to nechci. Já... Dobrý, zkusíme to ještě párkrát a vyloženě tady na to prcám. A vy, jestli tady jsem hodně předčasně, neměl bych tady bejt. Budeme se někam nalevlit. A jestli padne PvP, tak půjdem do té nový PvP arény, no. A jestli tam chcípnu, tak si roluju znova. Či jak měl šaflovat. Vidíte to chata, ne? Stát na jedné noze 17 minut. Nemám to tam, nebudu dělat. Je voda pod mostem, tohleto. Běž do píči. Doslova první věc, co padne dneska. Já necítím nohy, já nemůžu pomalu ani chodit a mám dělat dřepy. Sračka. To je fakt, já, ne, to nedám, čete, já umřu, já si něco udělám. Já přijdu o nohy. Jau. Dvau. Tři jau. Čtyři jau. Pět jau. Šest. Bolest je jenom slabota, jak opouští tvé tělo. Osm. Devět. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O můj bože, ale jako jo, ty vole, jsem to rozhejbal a je to lepší. Velkem. Takže pohodička. Je to jen o hlavě, ty to dáš, ano, přesně tak. Když nemůžeš, přidej víc. Ano, to je tělo, není zvyklé na pohyb, když jsi pořád doma. Ano, to je pravda. To je pravda. Nemůžu být specializovaný na všechno. Když jsem mák, nemůžu mít přece velkou sílu a obouručníky. A obří stehniska. Leda, že bych měl dobře narolovanou postavu a disponoval dobrými statistikami ve všech ohledech. Aha, netrefil. To je debil. Zasně netrefil, to je takový slab... No. Tak se knes z vrchu, to je docela aimbotovaný, no. Já musím počkat, až sekne, a pak naběhnout. Tak, sekni si, teď si seknu já. To si spíš říznu. Tak, teď tě jebnu znova. Ty čuráku! Žeráz bude dost duší, to bude, no. Ale nebude to stačit na to, abych... To nějak dokončit. Ne. To je zakázaný, tohle kombo se nesmí.
Jež do prdele. Já nechci. To jsme si nedomluvili. No můj, můžu se napít, prosím. Zavrávoral. To nejde. To nejde, prostě. Potřebuji jít na koni. Ale on to prostě... On to prostě kombí, já nemůžu prostě. Já musím být lucky. Sekiro si hrál, dohrál jsem to. Dohrál jsem to. Sekiro se mi strašně líbilo, protože to bylo hodně na tu peri mechaniku a to mám z Foranu fakt jako nafetovanou. Můj bože, já si koleduju zase. Dohrál proti stejným patternu, jakoby... To je prostě zoutná. Jo, radši kombo než tu posranou čepici, já už to nemůžu ani vidět. Já už to nemůžu vidět, ty pokrývky skurvený. Jako vážně. Dvakrát dva rovná se čtyři, no tak to teda ani náhodou, třikrát točím. Shuffle jako kombo by měl znamenat, že... Ne, čtyřikrát ne, určitě. To není dvakrát, to je plus jedna. Nic. Kurva. Já to nezvládám. Je, tak já tu hru mezi tím vypnu. To mi stáhnu ten update mezi tím. A půjdeme asi vyzkoušet tu novou arénu. Ach jo. Domů, Elden Ring. Zavřít hru. Ne! Jste jak na schvál. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Ježiš, tohle sračka. Třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Já už nemůžu, dostal jsem se byl dvakrát, ty vole, a mám takovej anální trest za to. Pac-Man? Oh shit, to vypadá blbě pro vás, že to je? To vypadá blbě pro vás. Ajajaj. Takže nějak dlouho bude sub only. No. Platící uživatelé budou mít žně. 30 minut, ty vás jsou normálně spokojení. Sorry plebs. Kolokáž, já možná se ještě jednou zatočím. Jak se dostanu do toho kolosa, čete? Řekne mi to někdo? Když se na ty vysvalený hnáte jak v reklamě s kotkem. No to úplně, já tím budu drtit melouny, no.
Minus 20. Jak minus 20? Jak to? Protože jsem umřela, updatenul jsem to. O čem to? Půlkruhy na mapě, vyber, který máš nejblíž Graceu. Půlkruhy na mapě, tohleto. Ne, to jsou katakomby, to jsem si označil. Půlkruhy na mapě. Jo, plebs si to kupují, aha. V Limgrave do arény a po otevření arény budeš moc PvP. No tady je Limgrave, no. Limgrave. Hledám půlkruhy, vidím hovno. Musíš dohrát main story, aby ses tam dostal. Ne. Jo, ne. To mě trolíš jakoby zase. Jo? Je to pravda? Nemusíš. Já nevím, jestli jsem to updatenul. Takže věž u prvního bosse, to je tady, ne? Tohle je ten půlkruh. Jo. No tak to mám, pěkně na píču, ty vole. To mám teda pěkně na píču. Tu cestu tam. OK, tak jdeme do arény, no. Jdeme si dát nějaký PvP duel. Tuhle tu formu PvP o dost víc preferuju, protože to není žádný stupidní nahánění holek a jejich bílých rytířů. Co jdu tam boostěj. To je velice neférové. Hrát 1v2, 1v3, když je invadenu, fuj. Muchy skipnul sub, ok, dobře Mouko, dobře. Jakoby nějak ten Dark Tide musí splatit, že jo. Pane, když někdy chill s Cult of the Lamb, nebo tady řidu se ani koment na trolení. Jo, určitě plánuju Deagle, určitě plánuju, jenom teďka vždycky do toho něco vleze. Jak máš soul level, mám 50 jiná, Kobe. Nebo co, mě to nějak jako sundalo ten soul level. Okej, okay, kůně minus. Proč tu není Nugget? Ty dostane od Diverse of Blood nebo odborce, co má poison fuck. Co to je? Kdo to je? Proč mě invaduje NPCčko? Já jsem sem přišel pro PvP! Já si jako nějaký test, jestli nejsem moc slabý na to tam vlíst. Evidentně nejsem. Evidentně nejsem, From Software. Hammer Talisman. Bože. Jebe. Stamina reducing attacks against blockers. Jo, tak to nechci. Máte dnes ještě místo na ten Dark Tide? Mám přiložený režim až na leden. Jasně, Moucho, velice rádi, velice rádi. Počkej, a to mám prostě otevřít ty dveře. Jo. Jakoby Moucho, zháněl jsem se, ptal jsem se, ale nikomu jsem nesehnal ještě, no. Možná kvůli tomu, že jsem se ptal až na poslední chvíli. United Combat and Combat Ordeals. Touch the effigy. OK, dobře, fajn, OK. Takže prostě se mám dotknout nějaký sochy tady, předpokládám, že je to tohle. Enter Colosseum Combat. Do toho jsem nepotřeboval tutoriál. Ordeal. 2. Spirit of Ashes Prohibity, to jsou samony. Password nepotřebuju. Enter combat. OK. No teď mě můžete stream snipenout. Takže je tady matchmaking. Když je Dark Tide 23XX, tak jak se budou dělat puntíky? No oni na mě čekají ve 23.00, takže asi tak. Jak dlouho trvá doručení těch Logitech věcí? Chci vědět, jestli je naděje, že to dojde do Vánoc. Pitry si vůbec nevím, to dělá Logitech. Ale budeme to zase dělat my. Od novýho roku, když by to mělo být o dost rychlejc.
Ty pičo, vylože duel, ty vole, Forerunner vibes, let's go. Tak, teďka v tomhle vyrovnaným souboji vám ukážu konečně, že já si své místo zasloužím Elden Ring komunitě, že na ten skill mám. Budeš hrát na mobilu, nebo co? Jsi na Wi-Fi z nákupáku, nebo co to má být, ty vole? Já jsem taky trochu troll, ty, s těma pačkurama. Co to je? To je bug, já nevím, to je někdo... To je někdo, co u toho stahuje 4K porno. Combatant Hendex defeated. Jo, počkej, to není na jednu eliminaci, jo? Jo, on se snaží parírnout, aha. Up, parírni tohle, píčo! Okej. Okay. On se snaží mě to parírnout. Co to je? To je, pane, co to zapnul teď. Co? Tak ho dal jsi mi hodně, no, ty vole. Dal jsi mi strašně moc tím backstabem. Chyba už hraje normálně. Vypnu stahování a už mu to jede trochu. Ty lagy jsou otřesný, ale... ty lagy jsou... Ježišmarie. Počkej, jak, co se stane, když v té aréně umřu víc než jednou? Tak můžeš umřít víckrát během toho duelu. Connection error, jasně, určitě, no. Ten LAN kabel visel na jednom vlákně, vole, tak ho ukopl celej. Už mě to dál znova tutoriál. Už jsem to dál. Nejde tady někde Grace? Co se mi nelíbí, že tam musíme tak daleko. To je za webku, to je Logitech Streamcam. Ta nejnovější webkamera. Od té doby žádnou novou nevydali, já se tomu nevdívím, je to fakt jako kvalitní webka, no. Je to fakt kvalitní webka. A jestli říkám, jestli má cenu si pořizovat tu zrcadlovku, protože když jsem si to správně nastavil, ten Streamcam, tak přijde, že jako by to bylo, by to nešlo poznat ten rozdíl. Padlo dvakrát PvP, no I don't think so. Padlo PvP, pak padlo, že bude sub only a pak padlo 20 dřepů. Vujebávačů, dosadí to řekl, že můžeš aktivovat i z Firelink Shriny. Hovno fakt, let's go. Okay. Jakoby... Ono mi to nic neřeklo, ono mi to napsalo a to je podle mě zásadní rozdíl. Jo, to je zásadní rozdíl. To asi jen tak nevšimnu. Jinak máme tady The Man Logitech himself v Česku. Čau čau, pane Pacovský. Tram table holdu, tam můžeš chodit, aha. Ono je saponej, bohužel. Vlastně... Já bych to mohl nastavit místo Nugeta, no, když tu není. Já už jsem si to dal do záložek. Do kolika je ten submode? Aktuální tresty. Stream info pozadí, ne. Jo, aktuální tresty. Stání na jedné noze do 23.32. To už samozřejmě prošlo. To už samozřejmě prošlo, teď tam bude sub only do 23.00, podle mě přidává tečet, ale OK. Vzhledem k tomu, že to není trest, ale spíš odměna. Kde to je? A jo. Počkej. Ono to má být
Jo, už. Tak. Máte to tam. Speaking of For Honor vibes, když dáš zase For Honor duely. Jo, já nevím, no, nevím, jestli na to úplně mám mentálně, na For Honor duely. Počkej, 23.00, vy jste čuráci, já si to spletl s 21.00. Moment. To jste se pozrali, ne? Takhle mě vojebává, vy jste hrozní šete. Ne. Kdo? Mošibo, děkuju za 2000, děkuju. Děkuju. Ty vole. Zdravíčko. Chtěl jsem ti dát možnost na vybranou. Jestli by si raději prachy. Nebo suby. Ale po chvíli jsem si řekl. Ty KKT. Kdo by si mezi tím to vybíral, že? Lul. Jakože actually Mošibo, já osobně jsem to taková anomálie, ale já jsem radši za ty suby. Když někdo gift, jako jo, mám z toho míň peněz, teďka pomalu už podstatnějc. Ale prostě mám z toho něco i komunita a to čísílko prostě mi přijde, že to určuje prestiž, no. Ten k tomu, že mám teďka skoro 2K, ty vole, bych si mohl zase začít flexit, hodí tam nějaký sub goal na monitor. Hovno, Dark Boss dal ještě 5 subů. OK, děkuju moc, temný bossy, děkuju. Samozřejmě vážím si to, takhle to taky. Samozřejmě fajn, mám z toho víc peněz, ještě abych si stěžoval, děkuju Mošibo. Teď toho bosse dám tvým jménem. Teď ten boss padne, ti říkám. Bo jsem se myslel sebe. Tak dáme točku tvým jménem, Mošibo. Tady tenhle trest budu vykonávat. Vítám vás, pozdraví. Ve tvém jméně. To je pro tebe, Mošibo. Děkuju za 2000. Manilogi dal ksu a misio, děkuju. Pane Pacovský, děkuju. Chuchu Train. Jakože Hype Train nebo Chuchu Charles. Jo. No. Hele, tak jako když ten Mošibo naše impérium bude nekonečné. Přísahám Bohu, nehledě na těch 20 savů, jsem chtěl říct, že když dal 2000 korun, tak kvůli Mošibovi točím ještě jednou. Jo, točím ještě jednou. Mošibo, děkuju moc za 20 subů, takže jsi to dostal v sabeky v penězích, jsi fakt frajer, děkuju. Aktuální tresty jsou kde? Vlevo nahoře. Počkej, proč je tam zase stání na jedné noze? What the fuck? Dobrý no, takže můžu zpátky do arény. Děkuju moc, můžeme minimálně 3x si řekli, že si koupíš kameru. Jo, ale teďka je tady to. Teďka je tady od Logitechu, pán. Tak samozřejmě, že musím říkat, že... Mlč, prosím tě. Já nevím, kdo to zase změní, jo, to stání na jedný noze, jestli to nějak dosralo. Sub only do 21.00. Tak. Jo, už je to fixed. A já můžu zpátky do arény, ty vole, to je fakt... To je zábavička, no. Počkej, co když cípnu v té aréně a přijdu o té duše? Viděl jsem tam actually transmog. Ne, počkat, to už tam bylo předtím, to je jenom, že si změníš styl. Toho určitýho předmětu, že třeba máš helmu, která má sklopený hledí a zvednutý. Vlastně Transmog v Dark Souls je prostě, si vezmeš jiný item, ty vole, všechny jsou stejně na sračku. Hanzo Hattori. Jaj, ty. Pane bože.
ty krávo, čete. Děkuju moc. Šetřil jsem to na Lolko s Baxem, ale tak nic nudé. Lolko s Baxem snad bude zítra, no. Goudo, děkuju 500 korun. Děkuju. Brayden, kdy módy přidají do kola. Já myslím, že už s tím Bax počítá. Vyhrát závod v My Summer Car jen závod necelou hrudí k Nuk Gay. Vyhrát závod v My Summer Car. Ty vole, to už jako extrém, no. Já jsem přemýšlel, že bych dal do pekla smrti. Ještě další políčko, který by bylo vyloženě ještě horší. Že to bylo ještě horší, já do toho bych to mohl dát. Že by bylo kolo pekla a kolo prostě ultra pekla. Kolo Luciferova péra. A v tom ještě horším bude mod day. Aha. Jo, nebo galon mlíka. Ale já si myslím, že bych byl schopnej dát galon mlíka, aniž bych dostal ban. Už jsem se poučil, teďka vím, že prostě se tady můžu klidně, no. Vítám vás postoj s Erdinem. Kde je ta PvP arena? Jak se tam dostanu? Nechci se mi tady teďka moc jako zjišťovat, kudy se tam dostanu, hele. Já se prostě pornu k tomu. Dáme další duel, aspoň to o trošku víc vyzkoušíme. Ten předtím byl úplně na keket. On hedy nedal ten závod, když dám My Summer Car, myslím, že tam něco vyhrá, když jsem se koukal. Ano, já jsem dal ten závod. Dal jsem ho ještě v době, kdy tam byl jenom jeden závod. Teďka tam je junior a amatér liga. Přidali tam junior ligu, která je lehčí, no. Takže myslím, že ten junior závod bych dal levou zadní. Co je tamhle to? To je ten Mongol, ne? No, Mongol akorát bez koníka. Asi myslím, že díra do světa má nové video a chtěl bych se zeptat, už si zkouknu toho Marley, jo? Zkouknu jsem díru do světa před asi půl hodinou. Party vape. Jsem, jak se mody už ponížil čistě na úroveň mýmu, jako jsou mlíko a koleje. Já jsem fakt zlej, ty vole, fakt jsem zlej. Musím to obnovit, ten zvyk, no, ono to zaniklo, jak jsem každý den chtěl hrát GTAčko. Neměl by to být pro mě takový problém, a teďka, jak nebudou už ani ty League of Legends hry, bychom si mohli najít nějakou hru s modama. Já bych to viděl na nějakou co-op hru vyloženě, ve stylu, jak je ten s tou ponorkou. To bychom se mohli pořádně naučit. A vždycky se snažit dostat dál, prostě snažit se spolupracovat. Jak se to jmenuje ta hra? Je to strašně složitý. Když si dá PP vždy na konci, co třeba povědně podle počtu, aby si zbytečně ztrácal čas cestou. A stále. Baro Trauma je good draw, jo, to myslím přesně, no. Už jsme to zkoušeli aj. Stardew volí smoc. Jako vážně. Stardew volí smoc. OK, fajn. Ale na tu blondýnu mi nikdo nešáhne. Kurva, už nevím, jak se jmenuje. Jsem to dohrál, tu hru. Laura, ne, Laura to není, Percival. OK, Percival už má dobrou latenci. Percival už je najetej. Percival taky laguje. Proč je to tak domrdaný, ty vole? Hayley, jo. Thank you.
Percival je, ty vole, má dobrý internet. Au. Ne! Co je? Mně přijde, že mi nic nedělá. Jo, ne. Netrefil jsem ho. Nechápu, co se děje absolutně. Co se stalo? On vyleze ze země. Nečekal, že seknu znova, viď? Au. Do prdela, mám jednu HP. Co to dělá? Ty seš teda pěkný čurák, ti povím. To je hajze, se mi snaží dodělat. Jak to, že znova piješ, ty svině? Jak to, že má... Chceš mi říct, že jsi dal tu Wanderers Fizzy? You died. On si dal znova tu... Hele, čete, jo, dokud neprohraju, tak se to nepočítá jako smrt, OK? Ani na to nemyslete, ani na to nemyslete. Vždycky naletí. Ale vždycky na to naletí. Every fucking time. Já už nemám flašku. Aha. Wow, ten Wanderer's Physic dává jak svině. Let's go, 1-1. Oh shit, fuck. No. Jo, já mám znova flašku. Počkej, proč se mi resetnuli HP? Jo, prdel, jsem to vypil zbytečně. Já to smrt jako smrt. Nebudu si s váma hádat, že... Dobře, ale voden dám PvP třikrát z toho kola. Prdele, on se učí. On se učí. Ha, ha, zase nabej tě, dej. Yes. Jo, jo, napísá. Do psí prdele. Jaj, tak ten mě vypej. Kolik mám vteřin ještě? A kde gamba? Jakoby oni ještě nepřidali 30 vteřin. Mám půl minuty na to, to vyrovnat. GG, prohrál jsem, no. No jo, Percival je lepší. Možná je to tím, že mě dává actually na dva hity, ty vole, a já mu jich mu musím dát tak 50. This combat. Unbalanced. Špatný matchmaking, to dělej tak, že každá tvoje eliminace ti promine jednu smrt. To je actually... To je actually docela dobrý, no. To je actually docela dobrý. Ale od příště.
od příště, OK? Teď si dáme jenom jednu, teď jsem prostě prohrál. Já jsem to pak krašnu. Kdybych věděl tady tuto informaci, tak to nerašu. Žádný cí jste se posrali! Ani to neskoušejte, čete, ani to neskoušejte. Dneska bych si dal Kindervajca. Dneska bych... Doufám, že nepadnou mikrotransakce, já doslova už nejsem mobilní hráč. Mně všechny ty mobilní hry skončily. Kolo štěstí, let's go! Sračka, vole. Dobrý den. Fak. Vždycky padne nic. Tam je 7 věcí a vždycky nic. Šaflovat jak debil prostě every fucking time. Dobrý, dáme poslední pokus na těch koních a pak už jdu někam do piče prostě. Tak se nemůžu portnout. Děkuji, děkuji za 27 měsíců, vítej zpět, děkuju. 3x si umřel, jednou prohrál, takže 4x točíš. Ahahaha. Bych to dal, že PvP bude na začátku dalšího streamu, každá prohraje točka, rovnou začneš s fan efekty a rozcvičkou přes toho requesty. A tak mě to nepřipadá jako takový problém, jsem se portnout někam. Tak, naposled to dělám. Naposled. Je, oni budou prostě spamovat, ne? Já musím ukázat, že prostě se nenechám ovlivnit. S teroristama nevyjednávám. Dobrý den. Jo, řízni si. Pojď radši sem, ať se nenákruje ten druhej, to bych řval. Ne. To je šikanátor skurvenej! Kurva! Rovnou můžeš dát skříňku k těm dveřím, ty hajzle! Znásilnění! Sám, vole. No, tak točím zase, jste spokojení. Točím znova a jdu pryč prostě. Nezašafloval jsem. Bez koně je to lehčí, no... Jako... Zapil jsem ho na koni, hlavně. Ne, zastav. Zastav! Okej. Dobře. Fajn. Dobrá. Tak, OK. Takže já půjdu někam jinam, protože tady moc dostávám. Můžete si 5 subů. Bartíček dal 90 měsíců. Děkuju moc, Bartíčku. Nevím, proč jsem to tam neměl, asi protože jsem točil zrovna. Děkuju. To je hodně dlouhej sub. A já jedu... Jeden po každém streamu a ten ringu přichází o pár dní života z toho stresu. Já bych řekl, že actually, když se to vezme suma sumárum, tak mě to spíš přidává na životě, jo? Protože vždycky si u toho zacvičím. Pořádně se mi rozproudí krev v žilách. A vždycky, když umřu, tak si za to můžu já. Chyba jako nemůžu, ale... Desmond říkal, že tady je někde ten dungeon, au. Tady nahoře, že? Jo. Tady je nějaký legacy dungeon, prej. Tak jdeme na něj. Teď ho jenom najít, možná bych to měl tady zabít, když jsem tady nikdy ještě nebyl. Co to je za chlupatýho čotla? Doga. To snad ne, jako.
No to snad ne, já jsem neumřel právě teďka, že ne? Já už fakt na to... Já bych fakt měl změnit mindset, já už jsem tak strašně smířený s tím, že stejně budu trpět každý skurvený den, že prostě se ani nesnažím přežívat. Já to... Děkuji, možná skoupíme ještě odlitku ptáka. Na modus na, já nesnáším modus. Aha, zrovna jsme propustili plebs, teď to padne znova, ten sub only, sledujte, sorry plebs, jdete znova do klece, čum. Nezmonte, ty jsi to říkal minule, když tady byl. Já teďka, jak se snažím na ten turnaj připravit v tom Fortniteu, tak koukám na nějakýho profíka, jmenuje se Zemí. I Fusim dělá turnaje ve dvojka. A ten Zemí je furt úplně čete, ty vole, čete, dneska máme 4350 subů, včera jsem měl day off, takže prostě nám to odpadlo, ale dneska čete, musíme dát 4500 subů, dneska to dáme, pojďme, ty vole, dneska to musíme dát, nemůžu skončit bez 4500 bez armoru. A se na to vyseru fakt, ty vole. Jak dlouho? Pecka. Přijáš to tam ty, Nugete, nebo já? Jsem úplně nahej, ale úplně. Zase. Holá prdel. Ježišmar, mě pak vypadne PvPčko v tom, ne? Je, ten má pěkný brnění, to chci, nemůžu vlastně mít brnění, fuck. Já se musím fakt jako soustředit, já už fakt nechci umírat, fakt je mi to... Fakt už je mi na nic z toho, cítím se blbě. Umři. Nice. Tyhle jsou pěkní, ale nevidím nějak důvod je zabije teďka. Takže jinak oni mi připomíná... Jak ti to může připomínat moji reklamu na pařák? Halo. Jak? To ten pohyb těma hýžděma, jo? Máš hodně dirty mind. Au, jdeš pryč. To byl ty, co na mě hodil předtím, ty hajzli. Ty běž za ním. Přísko jedno prašivý. Ale tak jo, hopneme na tebe. Já to miluju, hra roku, no. Knight's Greatsword! O můj bože, pet čest! Rytířův Greatsword. Je pěknej, no. OK. Charge útok, teda. OK, to má stejně jak Zweihander. Jo, to je tohle. Okej. Okay. No mám radši ten Ultra Zweihander, no. A za chvíličku budu mít staty na tady tenhle Game of Thrones match. Tak místo postele jezdí nahý na koni. Aha. Spíš místo tvojí mámy. A. To je zase co, ty vole? Doslova From Software prostě. Klasický Dark Souls titul. Vyloženě mi to dá jako item krevní sraženinu.
už fakt není možný. Jak moc bezcenný itemy mi to hází. Tohle se mi vůbec nelíbí, ty vole. Má moc HP na můj zákus. Já jsem mlátil do helmy, proto nedostával. Co to je? Proč to dává tolik? Kdo tomu dal ten dřentých? Tak, dal si svoje kombíčko a teď umří. Jo. Ano, používej hlavu. Sanctuary Stone, další věc, co nevím, co dělá. Arturu vytvořil neotoxní Clinton. On říká, myslím, ortodoxní. To by dávalo smysl, protože Židi jsou ortodoxní církev, že jo? On říká určitě ortodoxní rabín. Ale furt nechápu, co to mělo znamenat, no. Vodec pak řekl, že prostě fakt chtěl jako vyslovit podporu svýmu oblíbenci, ale podle mě to řekl jenom, aby se vyhnul zákonu. Jenom aby nedostal. Je to tady. Liar ahead. Didn't expect secret passage. To jsou takový trollové, fakt. Ortodoxní jsou jen část Židů. Fakt, jo. My chceš říct, že již ta židovská víra se rozdělila. Když už máš milion těch katolických církví, nebo křesťanských, katolická je jedna z nich. Vidíš, stačil se vyslet, zahned ti to jde. Jakoby jsem na místě, kam chodí lidi na levelu 10. A stejně jsem tady umřel, nepřipadám se jako, že by to šlo. Co tu zase, kurva, kde máš hlavu? Nezví. Co dělá? OK. Pěkně no, pěkně. Dobře hraješ, GG. Zmizel. Mám takový pocit, že už jsem viděl tady takovýho jednoho. Jo, to je ten Irelia obr. Jaký kombo zandal. Mít hlavu je přežitek. Taky si myslím, že jednoho dne prostě budeme jenom uličky, do kterých bude uploadnuto naše vědomí. Ale pořád jak to udělat, aniž by to vědomí bylo jenom kopie. Jak to jenom udělat? Ten byl u té věže šílenství, pamatuju si no, pamatuju si. A tady zase prostě. Tady zase je prostě nějaká věža, Crumbling Glen, zase to nic nedělá. Use Imbued Sword Key, OK. Mám jich hodně, zkusíme to. A teď je tady... Jo, to je ten Legacy Dungeon asi, předpokládám. Musíš dělat transfer a ne jako... Ježíš, a mě je instantně zle. Mě je instantně zle, co se děje. Wow. Wow. Jo, jakoby... No, tohle je důvod, proč Elden Ring vyhrál Art Direction. I když byli na Game Awards přesvědčení, že všechno musí dostat God of War Ragnarok. Play Fortnite live event. drž hubu, nebo to zase klipnou. Je vyloženě legendární moment, který se zapíše do hlavy každého pamětníka videoher. A ty řekneš Fortnite live event.
To bude zase hejt, ty vole. Počkej, co mám dělat? Hej, ale fakt jako bez prdele, já jsem z toho Fortniteu teď tak zmagořelej, že mám úplně chuť tam skočit a vytáhnout glider, fakt jako úplně mě to láká. Dobrý, jdem tudy, tudy. Musíme pomalu, Andrej, když vytáhneme glider, končíš. Tak se to nás budou střílet. Tak tady je ten zmetek, který Lajce, udělal oznámení tak debilně. Že jsem nový merch kompletně mysnul XD. Enjen jsem jen senilní chudý student, který si koupil starý merch den před výdejem novým. Anyway, i tak díky moc. Onak já jsem myslím říkal, že bude. A budu se těšit příště na další. Jo, limitky budou další, no, neboj. Třeba až to bude 11 let, tak může být nějaký v podobným stylu. Myslím si, že nejlepší zlatá střední cesta, jak vlastně dávat lidem možnost si vzít nějakou limitku, kterou už propásli, tak je udělat prostě... Au. To jsem dostal pro... Takže tady taky nemám bejt, jako jo. Jako po mně vhodí vopičák dvě mířený vole bumerangy a já zdechnu. To je tím, že jsem nahej, nebo je to fakt takhle retardovaný? Já jsem to skončil. Jo, podle mě cokoliv, co je limitovaný. Tohle je úplně poslední lokace. Tudy asi cesta nepovede. Neříkej. A tak musím to zkusit, no. Třeba mi kecáte. Chtěl jsem říct, že ty limitky, zlatá střední cesta, jak dávat lidem možnost jít si je znova koupit, tak prostě je udělat verzi, která je podobná, ale trochu jiná. Jo, jakože ti... Že ti lidi... Sorry, nebyla scéna, sorry. Že ti lidi, který prostě... měli možnost, tak se budou cítit jako jo, jsem OG, ty vole, já tady mám prostě dva proužky navíc. To je ta edice, která byla ještě rok předtím. A ti noví prostě to mají trošičku jiný. Andrej, znova. Končíš. Ach jo. A okay, omlouvám fine. Se za způsobenou točku. Zde kompenzace pípolav. Vajco, děkuji za 50 korun, ty za to nemůžeš. Já jsem se soustředil toho. Pět sabů do chatu. Tak prodělečnej stream to nebude, máme dneska hodně sponzorů. Nezabil jsem tě náhodou! Prdel si ze mě neděláš jako třeba, že jako se respawnuje, ty vole. Jo, oni jsou dva, okej. Takže on je druhej a tenhle se tak stejně nespavnul. Dobrá, no. Read message, storm ahead. Kambi, okej. Nikde není napsaný, že se mám jít. Že mě tady čeká bolest, že se mám jít až pozdějc. Patří ananas na pizzu, já mám rád ananas na pizze. Jo, a jestli vám chutná ananas na pizze, tak byste si měli dát ananas na pizzu. Protože nejíte tu pizzu vy, teda jíte tu pizzu vy a ne někdo, kdo vám říká, jak máte jíst pizzu. Takže asi tak. Dobrý, takže nemám duše. Nemám duše. Nevracím se sem, ty duše jsou v píči, 12 duší v hajzlu, protože z nějakého důvodu to zůstalo nahoře a ne tam, kde jsem chcípl.
Takže jdeme zase nikam jinam. Někdo mi řekl, že mám jít do téhle červený lokace, tak jdu tam. Nebo tady máme... Tady máme stromeček u Limgraveu, abychom mohli tam zabít bose, takže bude jednoduchý. Asi bych si to měl nechat, až budu mít armor. Ale to padlo nakonec. Máš tam Discord overlay. Why so noob? Jseš čurák, Franto. Jo, to jsem chtěl stát dneska, no. To jsem si přál. Jo. To skoro to vypadá, jak kdybych nestal. Víte co, já tam půjdu, až když budu moc mít armor a do té doby půjdu sem. Takhle půjdu se s tím, vidíme na co narazíme. Tak si dal i Godriga, nevím jak to může být těžký. Já nevím, třeba tak, že mi dávají na dvě rány. A i když nechci, aby mě hitovali, tak mě hitnou. Wait. Wait a minute. Halo? Proč tam nemám absolutně žádný ohně? Tohle. Aha. Tak to jsem vůbec jako třeba... To jsem třeba vůbec jako nečekal. Zase tam je ten... To kurva jsem. Dobrý, další dungeon, kde dostanu přes píču. Ne, počkej, mě to... Mě to portnulo. Tohle je nechutný smrt. Ne, mě nechutnej nepřijde. Vypadá celkem sympaticky. A bodnu do prdele. OK. Black Blade Kindred. Já to prcám. Vole, jako děláte si ze mě prdel. Je tohle normální už fakt jako. To fakt bez toho armoru jsem takový hovno. Skill issue jako evidentně no, evidentně. Zcela evidentně jsem to posral. Ne! Ne! Ne, jako můžu si na to sám? Můžu si na to sám, no. Kdybych se připravil, ty vole, kdybych si našel kam mám jít prostě, kdybych prozkoumával, nalevlil se, tak prostě se nestane tohleto, ale zase tady... Prostě trolím, nehraju, nepřipravuju se, jsem kus mrtky, jsem slabej. Prosím. Já doslova nedělám dneska nic jiného, než jenom točí, já jenom chodím po týře, dostávám one hit a... Ježišimary, já se nezašafloval. Ach jo. No, tak... Mm.
Shuffle znova. Počkej, tak ale dejte si pohled, jestli mám dát shuffle znova. Jako mi přijde takový na hovno, jako kdyby se vám to líbilo, tak byste říkali, že nemám dát shuffle. Není třeba. Ok, já jsem zašafl. Ale jestli padne něco, co teďka nejsem schopnej udělat jako za Roblox, tak jdu na to lolko. To je modus maximus. Já nevím, proč to nezačnu prostě psát tak, abych si to pamatoval. To je, že si vytočím modus a budu to mít až do konce streamu. Ježiši. Tej gladiátor. Do konce hry? Ne, se posral. Jakože třeba bych do konce hry hrál na jedný noze, ne? Ne. Ne! Ne! Ne, já už nechci! Já už nechci! Sám ty vole, já nemám setup na tu druhou kameru na to, já se... Dobrý no, tak... Paráda. Já nevím, jak to mám udělat. Prostě budete muset se smířit s tím, že budu mít tu webkameru. Není modus maximus, že přidáš políčko modus, ne. To není. Ono. To by byl downgrade. Chcete se kouknout na moje vymakané nohy. Já to prcám, ty vole. Takže já po těch 125 dřepech, což je víc dřepů, než co jsem udělal za celý život. Ten koš je tam fakt jako tasteful, no. Tak já tady budu skákat po jedný noze, jak degeš. Budu dát ponožky, proč, jebeti? To je actually... Já ten balance je problém, no. Oh. Hola. Dá mi to něco. Oh, OK, to vypadá jako něco, co můžu použít. Proč si neopřeš o tu židli? To by byl asi cheating? Nebo jako jo, dám si to. A co vytočit část modus maximus je do konce streamu? Ale ne, jestli to funguje úplně, no. Počkej, to... Tady jsem byl. Tady mám pocit, že už jsem byl v tomhle, no. Ale tak to bych tady měl bonfire, ne?
Už si můžu nahodit ten armor. Aha, já tady ještě nebyl. Okej. No, tak to asi tady označím, to vy nechcete. Marker si tady dáme. Když se nechcete dívat na to, jak se mydlím v dole. Když chcete vidět nějaký progres. Tak jdeme udělat progres. Tohle jsem dělal off-stream, ale všechno. Hej, čete, poraďte mi, kam mám jít. Aby to tam, abych tam nebyl jako to přelevlovaný, prostě hlavní linku. Tady koukám, že je nahoře nějaký hráč, tak já půjdu tam. To vypadá celkem v cajku. Okay. Tam běž, tam. Okay, já jdu tam a až budu mít armor, tak budu zabít toho, k tomu stromu. Nějaký pohřebiště. Počkej, nejsem zase tady, že ne? Proč jsem myslel tady tenhle? Proč mě to zhodilo z koně? Anastázia, Tarnished Eater, ona mě spapá. OK. Může spapat ma dík! Anastázie? Ne! O, to je sestřička, o, to se mi líbí, fetiš. Ho, ho, ho. Kurva! Tak určitě. Jo, mě už to PvPčko vycvičilo, au. Jo, to si dej. Nalký, můj cvaj hunter! Sacred Scorpion Charm, to je zase co? Písám bohu, každý item, co v téhle hře vezmu, tak je něco úplně novýho. Sacred raises holy attack, holy attack, jasně, jo, to mám spoustu. Holy attacku. Zbyt si měla jít po té cestě, kde si přepluvou bol, tam ako bude tě věže, ale nie ku ním, a kým nenajdeš mapu. Potom už zjistíš, kam jíst. Jo? Ty vole, tady ten soundtrack je trošičku jak Plague Tale, že? Mám pocit, že to bylo víc toček, ne že to je dokonce, maximum se víc, ne že to je perma. Já myslím, že jo, že to je perma. Ale mohli bychom tam taky dát něco v tom stylu, že prostě zopákneme všechny ty točky, které třeba poslední tři točky, co byly. 1v1 v aréně Vogifty, když prohraješ, nemusíš točit. Jakube, já bych rád udělal dneska nějaký progres. Ale tak vzhledem k tomu, že jsem v téhle lokaci, tak to vypadá na pěkný progres. Podívej se na aktuální anketu. Ne, díky. Aktuální anketa, počkej, dehrejle, a tady teďka jaksi... Co ten pot, co tam je? Takovej gigapot. Kurva, já už se neudržím. Ale dveře. Ale jsou dány takovým způsobem, jako že z toho mám pocit, že jsem toho bose měl zabít. Počkej. Přes ty alerty vlezlo lolko. Aktuální anketa. Co je modus maximus? Víc toček 3 až 5. Mod do konce kola. Hej, čete, já vím, proč jsem to tam dal.
Víc toček absolutně nedává smysl. Maximus není 3 až 5 toček. To je blbost. Doslova to bylo předtím, 5 free spins. Jau. Jau. Je to mod dokonce, přesně tak. 100% je někde klip, kde říkám, že to je mod dokonce streamu. What the fuck? Nemám lampu. Try down. Neříkej, down ahead. Tady zemřeš, ne. Byla aspoň jedna lokace, kde nezemřu. Proč je to... to je nějaký motýl, paráda. Mám Scarlet Rod, co to je? Dobrá zpráva je to, že už sem nemusím, no, takže až tohle to odezní, tak už si to nebudu muset nahazovat zase. Kurva, to je poison, akorát mnohem víc vyjebanej. Počkej. Actually, u tohoto toho výtahu se dá jít dolů. Počkej, musím pít. Mám totiž kondici. Au! Opíce, zasrana. Hej, víte, jak vypadá? Víte, jak vypadá? Jak ta Putinova socha, co je teďka v prase. Jak tam hajluje. Tam bude teďka ve vole. Někdo počmáral. Utíní tady po mně jdou. Ok. Ne. To. Aha, ok. Možná bych mohl použít nějaký item, kterým si to oddělám. By bylo asi žádoucí. Time for summoning. To je pro... Já myslím, že to stíhám! Stake of Marika, prosím, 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 prosím. Prosím, prosím, Stake of Marika, to je určitě blízko. Tak určitě blízko. Yes! Stejně točíme ver. Chceš zavést možnost milosti, o kterou by chat hlasoval v anketě? Nope. Ale bylo tam něco... Myslím, že jsme to přidávali do toho duhovýho kola. To, jak mlátí. Zase 5 sabů do chatu. Nevím, nevím, no, jako začíná to být. Mě bych začít umírat. Locked by some contraption. To si ze mě normálně děláš prdel. Takže já to budu muset někde aktivovat, paráda, no. A nemůžu si vzít něco, co mě dá imunitu. Přichází. Musí dát něco, co... Scarlet Rod build up and cures Rod. Alleviates impending blood loss. Mám tady jedny tyhle ebolusy. Abych si to voden dal, ale nevím, jestli to je jako podstatný. Možná to bude mechanika u toho bossa a tam bych si to měl šetřit. Až 5 korun pod nohama. Uhnu, kde?
Kuráku bejterské, hej! Kurva! Do prdele, doslova nemá ani suba, já tady se vám vymrdám kvůli němu. Můžu armor, jo, to mi pomůže, kůles. Tady jsem nebyl. Já jedu si navíc armor. Teď už ta hra bude v pohodě. Já, mě se to blbě navlíká, když je to žede HPčka. Uprostřed toho inventáře. Ok, takže helmu jsem měl, jo, to jsem tam mohl najít. Armor jsem měl, tady tenhle. Ukrajce jsem měl tyhle třeba a nohy můžu mít třeba tyhle, ok. Fajn. Jdeme dál. Jeden boss musí padnout dneska aspoň. Jakoby je to na hovno, že to je katakomb boss, ale katakomb bossové bývají většinou unikátní. Jiný armor než jsi měl, to nevadí, jo, ale to je stejně fuk, au. Důležitý, abych měl prostě medium load a měl něco na sobě. O, jako už mám polovinu, be ready from behind. Jako nelhali, no? Opla! GG Alkane! Tak, žádný message tady, try but hole, ne? Nic? Oh, ok. Dobře. Pěkná helma, I guess. Pro furíky. Mně se to nelíbí, není to rytíř. Grave Glover, možná z toho se kraftí ty Trifingers, jo, Trifinger Butthole. Skaramental.